Tato akce se jmenuje Měsíc náborů Fotbalové asociace České republiky. Je podporovaná fotbalovou asociací jak materiálně, tak finančně. Slouží k náboru nových členů nebo nejmenších členů do fotbalových klubů, do přípravek. Zúčastní se jí děti z mateřských školek a první a druhé třídy základních škol. My tady máme dneska zhruba 130 nebo 140 dětí. Samozřejmě tato akce probíhá poprvé u nás. Dá se říct, že v Karlovarském kraji i poprvé na takhle malém městě. My si od toho slibujeme, že nám to přivede do našich řád, do našich přípravek, další nové členy, že se jim tady dneska bude líbit. Počasí nám přeje, tak doufám, že to dopadne dobře všechno. Si chceš, kam si dřív nedosáh a víš dobře kam až jít. Tak můžeš pak mít vítězství na dosah, když je s tebou správnej tým. Jeden balonek berem. A za kolena. A za nos. A balón. Když máš ruce svý zdvižený nad hlavou a zmámen si vítězstvím, tak faul nebolí, nepadáš únavou, máš prostě ten správnej tým. Jak se jmenujete? Řekneš mi jméno? Natálie Špičková. Alice Tverohová. A kam chodíte do školy? Do první A. První A. Tady v Nový Roli? Jo. A ty? Taky do S první A? Natkou. Jo. A jak se vám tady líbí? Dobře. Taky dobrý. A co se vám líbilo nejvíc zatím? To běhání tam. Mě tam to cvičení vzadu. Jak si myslíte, že tady ta akce je prospěšná pro děti? No, určitě je to skvělý, dětem se to líbí, bylo to podnětný, děti soutěží, hrají fotbal, různé překážkové dráhy a hodně to vyplní jejich volný čas, je to takové jakoby do budoucna, no a nemusí pořád sedět u počítačů a tohleto, ale holt věnovat volný čas sportu, pohybu, fotbalu, kopaný, pohybu na čerstvém vzduchu. Myslíte si, že v dnešní době mají děti dostatek jakoby volnočasových aktivit zaměřených na pohyb? No, já si myslím, že mají, ale nevyužívají toho, protože oni jsou zvyklí, všude jezdí autem, moc se nehejbou, přijdou domů, pustí tašku, koukají na internet, koukají na tablety a tak, takže tohle je velmi vhodný a i pro rodiče, aby si toho všimli, protože je to bohulibé vyplnění volného času a jak říkám, dětem se to líbí a je třeba v tom nadále pokračovat v těchto aktivitách. Nejen pro děti, ale i pro rodiče. Děkuji vám za rozhovor. Není zač. Jak se vám tady dneska líbí? Dobře. Jo, je to hezký? Jo. Tak a z jaký jste školy? Řekněte mi, z jaký jste školy? První B. Nová Role? Ano. A která z vás sportuje? Sportujete nějaká už? Já. A jaký sporty děláš? No, já s Bárou to dělám, my si s Barčou kopeme. My taky. A chtěli byste chodit na fotbal, holky? Ano. Jo, tak přijďte mezi nás. Ano. Jo? Ano. Dobře, tak jo, děkujeme za rozhovor a ahoj. Ahoj. Tak ahoj kluci, jak se jmenujete? Řekneš mi jméno? Vítek. Vítek a Daneček. Daneček. Tak jak se vám tady líbí kluci dneska? Dobře. Jo. A co se vám líbí nejvíc zatím? To bludiště, jak jsme běhali. Jo. A mě ten fotbal, jak jsme tam hráli. Jo. Dobrý den, Simona Mašková. Vy jste vlastně tady ta akce se v Nový Roli pořádá poprvé. Vy jste z mateřské školy Mezirolí. Já bych se chtěl zeptat, jak se vám tady líbí? No je to tady úžasný, skvělý, jsme nadšený, máte to krásně zorganizovaný. Já si myslím, že děti budou spokojený a sluníčko nám svítí, tak co nám ještě chybí? Nic.
Dostáhnout si chceš, kam si dřív nedosáš a víš dobře kam a s kým. Můžeš pak mít vítězství na dosah, když jestem. Tak já jim děkuji ještě jednou. Samozřejmě děkuji fotbalové asociaci, která nám pomohla tady to zorganizovat, městu Nová Role a dalším partnerům a sponzorům, kteří se podíleli na této akci. Myslím si, že se vám to všem líbilo. Líbilo se vám to? Já vás neslyším ještě jednou. Pořádně. Super. Zvedneme ruce, zamáváme teď. Ahoj. Vůbec vás neslyším. Ahoj. Dobrý, perfektní, super. Tak děkujeme vám.